Vnímáte Václava Moravce jako nestranného moderátora? Myslím si, že ne vždycky ten požadavek nestrannosti dokáže v sobě uhlídat. Je to člověk na svém místě? Má být ve veřejnoprávním médiu? Asi vás trošku překvapím, já si přesto myslím, že ano. Naším hostem je Jan Jirák. Vítám vás v XTV. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Profesor mediálních studií, jediný u nás. Učí také budoucí novináře na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy a také na Metropolitní univerzitě v Praze. Nebyl vaším studentem Václav Moravec? Byl, už je to pár let, ale byla teď je kolega. Teď je to váš kolega. My se k vašemu kolegovi určitě dostaneme v průběhu rozhovoru. Nicméně chtěla bych vám ukázat jeden vtip. Vlastně nevím, jestli to je vtip, jestli se smát nebo plakat. Jak vy byste to viděl? Já myslím, že to je na zasmání docela, docela dobré. A všichni víme, že to s tím lhaním není tak ostré, ale ten stereotyp, který ten vtip vlastně napadá, tady je přítomný. Tohle si lidé o novinářích velmi často myslí. Myslí a někdy je, řekněme, neúplně žádoucí nebo trochu problematické přiznat, že je člověk novinář, protože lidi na něho někdy nahlížejí, na novináře, jako na povl. Čím je to způsobeno? To je asi na dlouhé povídání, já to zkusím zkrátit. Ono to souvisí se společenským postavením novináře jako profese. Tedy ne s výkonem té profese, ale s tou existencí. Promiňte mi, že uteču k příhodě nebo k příběhu. Anglický novinář Hugh Stevenson, což byla taková výrazná osobnost londýnských Timesů, jeden čas vedoucí ekonomické rubriky, tak ten měl takovou větu, v které říkal, být novinářem je nesmírně užitečné, všichni si toho váží, nebo to aspoň každý říká, ale když vám přijde dcera domů a přivede mládence a řekne, tohle je Tom, on je novinář a my se budeme brát, tak je to špatná zpráva. Tak. No, a tam je to zakleté. A čím je to? A nemůžeme si za to i my, novináři, tak trochu sami? Že se o nás takto mluví a takto je to řemeslo, to povolání vnímáno? No, do jisté míry za to pochopitelně můžete, protože každý si tak trošku může za to, co se mu děje. Ale myslím si, že to je víc dané historicky, že novinářství nikdy nebyla příliš zajištěná profese. Že těch novinářů, kteří se vyšvihli někam do roviny společenské smetánky nebo nějaké respektované třídy, tak těch bylo maloučko, daleko víc vždycky bylo těch nosičů vody, těch, kteří dřeli tu každodenní rutinu a dělali chyby a nechovali se úplně vždycky seriózně a prostě přispívali k tomu pocitu, že to není tak úplně, že to není profese úplně z těch nejlepších. No. A v každé profesi se ostatně najde nějaký ten cvach. Ano. Otázkou je, kolik jich je v té naší profesi. A pochopitelně taky se najde blažej a daleko méně tam sovů. Prostě. Pojďme ke slovenským volbám. Slovensko má za sebou parlamentní volby, které jasně vyhrála strana Smer v čele s Robertem Ficem. Jak hodnotíte roli médií právě před volbami, během voleb a po nich teď? A můžete vzít i česká, i slovenská, pokud jste je sledoval. Snažil jsem se je sledovat, to musím přiznat, že ano. Myslím si, že slovenská se chovala v celku standardně, uměrně tomu, že byla vypjatá předvolební kampaň, že teda ty emoce na Slovensku dost bouřily. Myslím, co je to standardně na Slovensku?
Já si myslím, že tam je to teďka trošku zjednoduším, omlouvám se, ale to je jak se, pro dobro vysvětlení. Já myslím, že tam nedošlo k žádnému výraznému excesu. Ta novinářská obec nebo velká její část na Slovensku je mírně orientovaná liberálně. Myslím si, že jaksi proficovské směřování bylo v té mediální sféře spíš výjimkou. Na druhou stranu ale bylo výjimkou i výraznější směřování k nějaké nacionální notě. Takže to jsem myslel tím standardní, jako nebyl tam žádný exces. O excese postarali sami politici. O excesy. Ano. A mám trošku pocit, nevím, jestli se mýlím, a pokud ano, tak se omlouvám, ale můj pocit je, že tomu klíčovému excesu s tím boxováním a kopáním, že věnovala větší pozornost česká média než slovenská. Ale může to být můj zkreslený dojem, nemám to nějak ověřené. A česká média? Česká média, myslím, že se snažila v těch slovenských volbách najít nějaký příběh. To není nic neobvyklého, novináři hledají příběhy. A ten příběh byl, jednoduše řečeno, v hledání nějaké paralely s českou politickou scénou, kdy byl tady určitý sklon Fica obsazovat do postavy Babiše a jako vytvářet tuhle tu paralelu. Což je vždycky ošidné, jako já tomu rozumím, to myšlenkovému postupu, ale je to vždycky trochu ošidné, protože ty situace jsou jedinečné a těžko se něčemu připodobní. Dobře, snažili se vytvářet paralelu. Říkáte s Andrejem Babišem, a co Progresivní Slovensko a jejich předseda? Tam se paralely nevytvářely. Proč Fico? Asi to souvisí s tím s předcházejícím vývojem. Přece jenom ten Ficův odchod v době ty vypjaté po zavraždění Jana Kuciaka, tak vytvářel nějakou jako emocionálně vypjatou náladu, kdy v podkresu toho mediální pokrytí bylo, on už by sem vlastně neměl líst. A tam ta podoba prostě s tím, jak se čeští novináři vztahují k tomu babišovskému příběhu, tak ta tam prostě je. Čili a neměl jste někdy pocit, já jsem teda ten pocit měla, že dochází k takovému strašení Ficem, že se odkloníme od západu, že se zhorší vztahy s Českem, že se naruší vazby s Evropskou unií, s NATOm. Bylo to strašení Ficem nebo nebylo? Já jsem ho až tak nevnímal. Ono to, nebo takhle, to, co říkáte, jsem vnímal, že se tam objevovalo, ale přiznám se, že jsem to nechápal jako strašení. Ale když se ptáte tak, jak se ptáte, tak musím připustit, že to bude spíš tím, že už jsem zvyklý strašení chápat jako běžnou součást té mediální komunikace a vlastně od sebe odstíňovat. Ty motivy odklonu z Evropské unie, příklon k Rusku, nějaké komplikování vztahu s Českou republikou, nejistota ohledně imigrační politiky, to všechno se tam objevilo, ale nevnímal jsem to přímo jako strašení, což je asi určitá moje omezenost. Jeden z členů Smeru řekl, že volby byly souboj o to, zda lidé věří realitě anebo médiím. Já jsem tenhle ten podivný citát zaznamenal. Já myslím, že se v tom odráží určitá, řekněme, neschopnost nebo neochota nedomýšlet realitu, v které žijeme, nebo možná dokonce záměrné
překrucování stavu, takže abychom to uvedli na pravou míru, média jsou realita. To není možné říct tak, že něco je realita, něco jsou média. Média tu realitu spolu vytvářejí, někdy dokonce vytvářejí a klást je do protikladu, jako by tady byla ta země koule, na které žijeme a tam někde ve vesmíru byla nějaká média, ta je nesmyslná a domnívám se, že z středně až dlouhodobého hlediska je i destruktivní nebo destabilizující ve vztahu k liberálně demokratickým poměrům. Dobře, ale když si vezmeme výroky nebo články, které se objevovaly, já jsem to nazvala strašením, vy jste říkal, že už to jako strašení úplně nevnímáte, příklon k Rusku, odvrácení se od Západu, Evropská unie, NATO, vztahy a tak dále, tak přeci, kdo si opravdu poslechnul vyjádření Roberta Fice, tak on nic takového neřekl. On řekl, že bude chtít jednat o míru, protože válkou se jenom prodlužuje, válka nemá žádné jakoby východisko a čím déle válka potrvá, tak bude umírat více lidí a on bude chtít jednat o míru a řekl, že to přeci není proruské, že je to promírové. Čili co je promírové, je proruské a tak to bylo. Tak to bylo definováno médií přeci. Já myslím, že nejenom médií, že to takhle hlavně bylo definované jeho protivníky v té kampani. Média se toho v podstatě jenom chopila, ale myslím, že oba ty postoje, jak ten, který jste teď připomněla od Roberta Fica, tak ten, který se objevoval od jeho oponentů a od médií, tak jsou v podstatě jenom variace na totéž téma, a to téma je snaha oslovit voliče. To dělají obě strany. Fico, myslím, že velmi přesně vystihl určitou únavu, která se z té rusko-ukrajinské války projevuje, která se nakonec projevuje i z té migrační krize. A v podstatě pracovala s tou únavou, což je velmi komunikačně velmi výhodná pozice, kterou se obtížně dařilo těm protivníkům nahlodávat. A tohle byla jedna ze snah, jak ji nahlodat, i když myslím, že ne moc účinná. Vzhledem k výsledku voleb. Jak jste chápal průzkumy nebo první odhady, které přicházely, byly to takzvané exit poly, kdy se zjišťuje, jak daný volič volil přímo ve volební místnosti, že se tak strašně mýlili. Lidé se stydí říkat, koho volili, nebo proč to tak bylo? Já bych asi nepodezříval voliče z nějakého studu výrazného. Já se přiznám, že jsem se nedíval na to, jakou metodou byly ty exit poly dělané, ty průzkumy teda při odcházení z volební místnosti, ale umím si představit, že pokud se dělali třeba ve větších městech a v místech, kde to progresivní Slovensko mělo svoje bašty, tak to takhle mohlo vypadat, to si umím představit. Pokud jde o ten stud, tak víme už, snad se ta paralela dá nabídnout i z voleb ve Spojených státech, že to není stud, ale že je tu určitá nechuť k tomu odpovídat na dotazy těch tazatelů. A to zdá se především, protože už ti samotní tazatelé reprezentují společenské vrstvy, které proti kterým ty voliči volí. Jako proč bychom jim to říkali, těm bílým límečkům z Bratislavy? To je prostě. A takhle vypadaly exit poly ve Spojených státech. Ti, kteří volili Trumpa, prostě měli vztek na establishment a neviděli důvod, proč by se měli bavit s nějakými náfuky z Washingtonu. A tam myslím, že začíná fungovat univerzálně, to je určitě. Ale asi nějak odpovědět museli, protože ty exit poly musely z něčeho vycházet.
No a teď se může stát, že odpověli víc ti, kteří volili někoho jiného, protože byli náchylnější tomu demonstrovat. Já jsem nevolil Fica na startování tou kampaní. Tohle je, jak on to je totiž taková zvláštní věc, že my se bavíme, a spolu jsme se o tom bavili, my se bavíme o rozdělené společnosti. Lkáme nad tím, jak se lidé neumí dohodnout, jak jsou nenávistní, nevraživí. Ale pak, když se s projevem té rozdělené společnosti setkáme v praxi, tak na něj zapomeneme. Tohle je rozdělená společnost. Prostě proč já bych odpovídal nějakému tazateli v exit polech, když to tazatelství je výrazem nadřazenosti těch druhých, těch bílých výjimečků, těch. Je možné vůbec společnost spojit? Jak se to často, jak to politici často říkají, že spojíme společnost? Nebo naopak protivníkům používají, že rozdělují společnost, tak je to vůbec reálné? Argumenty, které si umím představit, mluví i ve prospěch možnosti dosáhnout nějakého konsenzu, i v neprospěch této možnosti a v pravděpodobnost toho, že žádnému sjednocení nikdy nedojde. Já myslím, že rozhodně nepadá v úvahu sjednocení na základě nějaké velké společné myšlenky. A nestačilo by jenom třeba respektovat názory druhých? Možná, že by stačilo, ale ten, kdo to zkusí, zpravidla prohrává. A tohle je past tady. Vy jste v jednom rozhovoru, bylo to hned po prezidentských volbách, řekl v Lidovkách, byl to únor letošního roku, že novinář je něco jako doktor, může mít své osobní sympatie k pacientům, ale nesmí se to projevit na tom, jak s nimi jedná. Komentoval jste to tak, že před volbami bylo jasné, komu novináři stranili a že projevili sympatie vůči Petru Pavlovi. Ostatně to bylo vidět potom i ve volebním štábu. Někteří slavili více než dokonce zvolený prezident. A vy jste říkal, že se snad z toho teď novináři poučí a zase nohama se vrátí zpátky na zem a začnou vykonávat svoje řemeslo a stanou se těmi nezávislými pozorovateli. Tak stali se, můžeme to hodnotit teď s odstupem vlastně půl roku, stali se zase novináři nezávislými pozorovateli? Bojím se, že moc ne, ale na druhou stranu myslím, že mnohé emoce opadly, které byly v době té předvolební kampaně vzedmuté, že dochází určitému, řekněme, prezidentskému vystřízlivění. Jak se to projevuje, to prezidentské vystřízlivění? Ale i v úvahách o tom, co ta postava dělá špatně. Já říkám postava, tím nemyslím nějak dehonestovat, ale vnímám toho prezidenta jako roli určitou, které prostě byl obsazen. Takže myslím si, že ten pohled je teďka střízlivější i s nějakými kritickými úvahami. A když, když porovnáme, říkáte kritické úvahy za dob Miloše Zemana a za dob prezidenta Pavla, tak dostali jste novináři až tam? Nebo to není ani možné? Právě proto, že ho podporovali, právě proto, že ho vyjádřili. Jaké emoce vzali si flanelové košile a tak dále? U Miloše Zemana asi ta nechuť byla předvolební i povolební ze strany novinářů. Tady bylo to, já si myslím, použil ten výraz zamilování, to předvolební zamilování, a teď teda přichází to povolební vystřízlivění. Aspoň myslím, že u řady přichází, ale jako ten ta role pozorovatele, na kterou jste se mě ptala, ta z různých důvodů nenastává. Vy jste říkala, a zase budou do té role. Já myslím, že tam žádné zase není, že role nezávislého nebo neutrálního pozorovatele není české novinařině vlastní.
Asi bych si dovolil říct jistou dávkou zjednodušení, že není evropské kontinentální v žurnalistice vlastní. Prostě tady se vývojem od 19. století ustavila žurnalistika jako něco, co vyjadřuje postoj, názor, emoci dokonce, ať už je to v národním obrození v První republice. Jakoby se to vynořilo po roce 89 zase zpátky, jak punkva. A žijeme dál teda ve světě názorové žurnalistiky, což myslím, že není nic špatného, jenom by třeba si to přiznat. Dobře, přesně tak. A tak není na čase si to přiznat a říct, Seznam zprávy by si řekli, my jsme provládní, Deník N, my podporujeme prezidenta Pavla, ostatně jsme ho podpořili v jeho kandidatuře, tak my jsme tady, já nevím, Parlamentní listy, my jsme konzervativní. Říct to na rovinu, pro koho vlastně, aby ten čtenář věděl, aby a přestat si hrát na objektivitu a nezávislost, nestranost. Tak jak to je ostatně v zámoří? Jaký to je ve Spojených státech amerických? Ale i tam se najdou čtenáři, kteří žehrají na to, že to noviny jasně neřeknou. Protože tam to zpravodajství a oddělení od komentáře se pořád ještě aspoň trošku dodržuje. Jak si pamatuju doby, kdy se v New York Times byli v prsa hrdě, že mají tak oddělené komentáře a zprávy, že se ani ti lidé nepotkávají, na to, že by se potkávali s ekonomickou částí celého podniku. Tam dokonce měli dva vchody na to. Ale já myslím, že to není potřeba deklarovat, že když si kupuju v papírové podobě tedy právo, tak čekám jiný pohled na svět, než když si kupuju Mladou frontu nebo Lidovky. Když se podívám na Seznam zprávy, čekám jinou interpretaci světa, než když se podívám na, jste říkala, Parlamentní listy a štíru. Ale to jste vy, ale pak jsou tady občané, běžní konzumenti. Nepodceňujte běžné občany. Já nechci určitě nikoho podceňovat, jen jestli by není na čase. Ne, já myslím, že to není potřeba. Fakt si myslím, že to není potřeba, že to, co by bylo rozumné, a pro co bych jako velmi rád hlasoval, je to, aby se už jednou přestalo říkat, my jsme objektivní, my přinášíme zprávy. Tam by stačilo mlčet. Není potřeba říkat, pojďte k nám, my jsme liberální, pojďte k nám, my jsme levicoví, ne. Jenom neříkat to, co nejde. Prostě nikdo není objektivní, nikdo není nezávislý. Tak, ale co Česká televize? Ta by přeci objektivní být měla. Aj nemůže, to nejde. A má to napsané ve svém kodexu? Myslím si, že dokonce je to v zákoně, ne? V zákoně, ano. Neměl by se tím pádem tedy zákon upravit? Měl, to nejde, určitě tak, měl. Říkáte. Určitě měl, je to tam od 90. let, od začátku 90. let. Myslím, že 93 byl přijatý ten zákon. A já to osobně přičítám tomu, že to vznikalo v době, která byla plná nadšení z budování kapitalismu a zdálo se, že jaksi deklarace, které přicházejí ze západu, je třeba brát i s peřím a chlupy. A zrovna povídání o objektivitě je jedna z takových velkých pohádek, které liberální demokracie na západě vyprávějí, tak se to u nás objevilo v zákoně a nikdo nepřemýšlel o tom, co s tím. Čili zákon není možné dodržet? Myslím, že ne. Bylo by to možné, kdybychom si uměli sednout a říct si, co tu objektivitu myslíme. Ale i když myslím, že několik pokusů bylo i na půdě parlamentu, nikdy to k ničemu nevedlo. Když mluvíme o České televizi a o kodexu, generální ředitel České televize Jan Souček se nechal slyšet, že bude trvat na dodržování kodexu televize veřejné služby. Řekl, že je důležitým předpokladem důvěryhodnosti České televize je podle něj to, aby lidé, kteří jsou tvářemi, zejména tedy zpravodajství, aby neprezentovali na veřejnosti své politické názory, preference
a tak dále. A já v tomto kontextu bych chtěla zmínit rozhovor Václava Moravce pro slovenský deník N, jestli jste ho zaznamenal, kde své politické názory dal na odiv. Jenom ocituju krátce, co řekl Václav Klaus, potřebuje zlegitimizovat to, že byl gubernátorem Vladimíra Putina v České republice, potřebuje, aby Robert Fico vyhrál. Klaus podle Václava Moravce ve vítězství Fica ve volbách vidí naději v to, že by střední Evropa mohla opět směřovat k tomu, že se stane satelitem Ruska. A mohla bych pokračovat. Moderátoři diskuzních pořadů České televize jsou povinni zachovávat nestrannost. Vnímáte Václava Moravce jako nestranného moderátora? Myslím si, že ne vždycky ten požadavek nestrannosti dokáže v sobě uhlídat. Ale na druhou stranu jsem přesvědčen, že když ho srovnám jaksi s tím, i kteří moderátoři mu předcházeli v České televizi, tak myslím, že zrovna Václav Moravec patří k těm, kteří si velmi často vzpomenou na to, že mají být neutrální a dobře, ale když říkáte, že to občas není schopen uhlídat, tak je to člověk na svém místě? Má být ve veřejnoprávním médiu? Asi vás trošku překvapím, já si přesto myslím, že ano. A vnímáte toto jako porušení kodexu, či nikoliv? Tohle je velmi citlivá věc, jak tomu půjdu obecně a pak snad u toho skončím. Ale to je totiž zvláštní podvojnost té novinářské existence. Něčím se živí, něco dělá v médiích a pak má taky svoji soukromou existenci. A teď jsme se ocitli v době, kdy je možné jakýkoliv názor velmi snadno ventilovat díky sociálním médiím. A teď je otázka. Má zaměstnavatel právo vyžadovat potom novináři, že bude líný jeho média držet i v soukromém životě, nebo nemá? Tohle je problém, který se řeší na nejrůznějších úrovních a nemá jednoznačné řešení. Je to problém nejenom náš, je to problém ve světě. Kam až teda má sahat loajalita novináře vůči instituci, pro kterou pracuje? A jak vy to tady vnímáte? Bylo toto nutné ze strany Václava Moravce? Nevnímáte to jako jeho chybu? Tak to se vyjadřovat takovýmto způsobem? Asi zaznamenáváte, že se snažím odpovídat opatrně. Ano, ano. A ostatně Václav Moravec byl vaším studentem, teď je vaším kolegou. Ale přesto se ptám, jestli tohle i pohled na veřejnoprávní Českou televizi, na vlastně hlavní diskuzní pořad veřejnoprávní televize, nevrhá nějaké negativní světlo. A ta opatrnost nepramení z toho, že jsme kolegové, ale ne. Já jsem opatrný, protože na to nemám jednoznačnou odpověď. Ona má dvě roviny. Na jednu stranu si za sebe myslím, že takovýhle rozhovor, který jste citovala, já ho neznám, musím přiznat, takovýhle rozhovor, tak jak jste ho citovala, byl asi zbytečný z hlediska významného postavení, které Václav Moravec má. Že on je, jak říkají Slováci, měnkotvorný, on se podílí na vytváření veřejného mínění. Ostatně svůj pořad začíná slovy, o čem se bude mluvit. Ví, že tu agendu určuje. Já myslím, že to bylo zbytečné, že to nepomohlo ani jemu, ani té televizi, ani slovenské, ani české společnosti. Ale neuhlídal to v sobě. Ale na druhou stranu nevím, jestli můžu říct, že takové věci nemá dělat. Já to fakt nevím. Já to opravdu upřímně nevím, kde je ta hranice. Musím přiznat, že podobné případy z českého prostředí sbírám. Budu to říkat anonymně a je to z jiného média, ale mám v té sbírce případ novináře, který psal komentáře pro jeden titul a na své síť, na svém soukromém profilu psal proti těm komentářům útoky za sebe. On vnitřně nesouhlasil s linií, kterou v tom příslušném titulu dodržoval. Je to špatně, není to. Já si myslím, možná to změnit zaměstnavatele, já nevím. Ale něčím se živit musíte. To bez pochyby. A tady je situace taková, že novináři už dávno nejsou privilegovaná vrstva, která najde zaměstnání, když si řekne.
Když ještě zůstaneme u Václava Moravce, tak je veřejně známo, že dva polistopadoví političtí velikáni, jestli je tak mohu nazvat, Václav Klaus a Miloš Zeman, k němu nechtějí chodit do pořadu. Je to jenom jejich nějaká rozmařilost, nebo by se mohlo stát, že Václav Moravec pochybil nebo chybuje a proto tito dva pánové k němu nechtějí chodit? Mělo by se to třeba i nějak jakoby zkoumat a zjišťovat? Asi by stálo za to zjistit, jakým způsobem vlastně Václav Moravec vede dialogy. Já si umím představit, že způsob, jakým ty dialogy vede, ty rozhovory vede, že může být nepříjemný. Upřímně řečeno, já bych k němu taky jít nechtěl. Ale on mě naštěstí nezve, takže to máme jedna, ale jeho metoda je metoda permanentního znepokojování. On, omlouvám se, že to řeknu metaforou, která je taková přízemní, ale on tak jako ty hosty trošku oňafává jako štěně. Štěně chytá za kotníky, tak on tak jako chytá za slova, za formulace. A v takové situaci se velmi obtížně soustřeďuje na nějaký souvislejší projev. Umím si představit, že zrovna oba výše jmenovaní pánové jsou do té míry silná ega, že tohle musí vyvádět z míry. A může to podle mého soudu jít tak daleko, že jim nepříjemné to zažívat. Zažívat, ale dozví se pak vůbec moderátor něco, když stále, řekněme, přerušuje, jak říkáte, chytá za slovo. A otázkou je i, pokud Václav Klaus si třeba přečte nebo poslechne tento rozhovor, který Václav Moravec, který jsem zmiňovala, dal deníku N, slovenské verzi, tak vy byste šel do takového rozhovoru, pokud moderátor, kdyby se takto o vás vyjádřil a měl vlastně jasno? Ale tady je to možná, myslím, ale opačně. Václav Klaus nejdřív řekl, že k němu chodit nebude, a Václav Moravec potom, dokonce s velkým odstupem, ho nějak posuzuje v tomhle rozhovoru. Takže už je to v situaci, kdy on ví, že mu tam Václav Klaus nepřijde, taky co by tam dělal. Ale takže to myslím, že takhle není, že zrovna tohohle respondenta v tom diskusním pořadu tím neodradil. Už byl odrazen. Pane profesore, já vás mám ještě spoustu témat na vás, ale bohužel dneska už je nestihneme probrat, ale budu se těšit někdy příště. Nebudu štěně, nebudu vás chytat za slovo a budu se na vás těšit. Děkuji vám, rád přijdu. Mějte se hezky. Naším hostem byl Jan Jirák.